Víkend, když jsme si mohli zahrát betu Modern Warfare 3, je už za námi. A upřímně jsem čekal, že betu budu hrát celý víkend a že mi to bude neskutečně bavit. Opak je ale pravdou. A snad poprvé v historii Call of Duty mě přestalo bavit Call of Duty už v betě. No a v tomhle videu si povíme, proč tomu tak je a co je se hrou vlastně špatně. Začnu tím, co by vývojáři mohli ještě do vydání nebo možná do dalšího víkendu ještě změnit. A hlavní věc, co hra nutně potřebuje, tak je balanc zbraní. V betě v podstatě fungovaly jenom dvě zbraně, a to ACR-ko a UMP-45. Tyhle zbraně byly nejsilnější z celé bety a neměli jste naprosto vůbec žádnou šanci, pokud jste potkali někoho, kdo tyhle ty zbraně používá. Pokud jste teda pochopitelně sami s nimi nehráli. A ke sniperkám, které jsou nejvíc OP v historii Call of Duty, se dostanu až za chvíli. Další věci jsou spawny. V betě v podstatě neexistovalo, abyste měli konzistentní spawny a věděli, kde zhruba se spawnuje váš tým a kde zhruba nepřátelský. Prostě jste se spawnovali všude možně, někdy i na prostředku mapy a ani nedokážu spočítat, kolikrát se mi stalo to, že jsem se spawnul před někým a někdo přede mnou. Je to ale něco, co je strašně důležité, protože když máte normální spawny, můžete normálně kontrolovat mapu a kontrolovat normálně spawny nepřátel. Protože víte, že když třeba máte v Dominationu nazbíraný body Ačko a Bčko, nepřátelský tým se bude pochopitelně spawnovat na Cčku. Tím pádem pro vás je snadný kontrolovat jejich spawny a zhruba víte, odkud nepřátelé můžete čekat. To ale neplatilo pro betu Modern Warfare 3, kde spawny fungovaly tak, že v podstatě nefungovaly, spawnovali jste se všude možně a nijak jste to nemohli ovlivnit. A ani jste dopředu nevěděli, kde se bude nepřátel spawnovat nebo kde se spawnete vy, prostě jste se někde spawnuli. Bez ohledu na to, jestli máte zabranou jednu, dvě nebo tři vlajky, prostě jste se někde spawnuli. Takže nějaký konzistentní spawny pro betu Modern Warfare 3 opravdu neplatily. Co ale platí je to, že když dáte odběr, o moje další video nepřijdete. Takže pokud se vám tohle video líbí a chtěli byste vidět další podobný, tlačítko odběr se zvonečkem je tam přesně pro vás. Pak tu máme pár věcí, které bych rád viděl, aby se změnily, ale je mi jasný, že se jen tak nezmění, protože by to znamenalo překopání základních funkcí hry. Ale jednou z těch věcí a asi nejdůležitější věcí, tak je to, že ve hře jsou killstreaky. Jasně, můžete si je přepnout na skillstreaky, ale furt jsou ve hře killstreaky jako možnost a to je obrovská chyba. Protože to opět znamená, že lidem stačí kempit v okně a jen díky tomu dostanou streaky. Místo toho, kdyby ve hře byly jenom skillstreaky, hráče by to více nutilo běhat, více se pohybovat po mapě, hrát více objektivně a tím pádem by hra byla svižnější a zábavnější. Protože opravdu neznám horší pocit, než když běžím přes celou mapu jen proto, aby mě zabil nějaký týpek, který kempí v rohu. Další věcí tak jsou mapy. Jak asi víte, ve hře budou všechny mapy z Modern Warfare 2 z roku 2009. Což samo o sobě zní suprově a pro spoustu nostalgiků to bude naprosto boží. Jenže opak je bohužel pravdou. Ty mapy se dneska ani zdaleka nehrajou tak dobře jako tenkrát a hrozná spousta z nich není ani dobrá. Jediné mapy, co budou ve hře fajn, tak je Rust, High Rise, Terminal a Afghan. Zbytek map je prostě silný průměr anebo jsou prostě otřesní. A to ani nemluvím o tom, že ve hře nebudou DLC mapy pro Modern Warfare 2, protože to bychom měli mít ještě o 6 map více, když teda nepočítám mapy z oko 4. Novou mapu každopádně nedostaneme ani jednu při vydání hry. Každopádně pokud by tyhle věci hra neměla, byla by super. Další věc, se kterou hra přišla, tak je 150 životů. A jakmile jsem zjistil, že hra bude mít 150 životů, upřímně jsem byl za to rád, protože je to možnost lépe balancovat zbraně a čas k zabití je ve většině případech stejný. Jenže to by hra nesměla mít tak blbě balancované zbraně, aby tohle to fungovalo a dávalo to smysl. Protože pokud jste v betě nepoužívali ACR-ku nebo UMP-45, tak to než jste někoho zabili trvalo strašně dlouho, teda pokud jste nehráli snajperky. A tady právě přichází na scénu snajperky, o kterých jsem mluvil na začátku. Jde o to, že i když máte 150 životů, snajperky tu stále zabijí do nohy na jednu ránu. Nevím, proč je takový problém vybalancovat zbraně, aby byly všechny zhruba tak nějak stejný. Black Ops 4 měla taky 150 životů a ty zbraně byly balancované, teda až na výjimky. Ale bylo to daleko líp provedený, než je to Modern Warfare 3. Já chápu, že to je beta a že to ještě nějakým způsobem určitě spraví, ale v tomhle stavu, jestli ta hra vyjde, tak to bude fakt otřesný.
Mimochodem, Modern Warfare 3 vyvíjí studio Sledgehammer Games, kteří mají na svědomí Call of Duty Vanguard, Call of Duty World War 2 a Advanced Warfare, takže jedny z nejhorších dílů Call of Duty vůbec. Naštěstí, MW3 je v podstatě totožná s Modern Warfare 2 a moc změn hra nenabízí, jelikož hra původně měla sloužit jenom jako DLCčko pro Modern Warfare 2. Nebo takhle. Původně se měly mapy z Modern Warfare 2 z roku 2009 přidávat do aktuální Modern Warfare 2. Z toho nakonec zešlo a mělo to být jen jako placené DLCčko a tenhle rok nemělo vyjít žádné Call of Duty. A nakonec to ještě taky změnili a z DLCčka udělali plnohodnotný díl s tím samým obsahem ale. Abych to teda nějak zhrnul. Hra působí jako divný myšmaš Modern Warfare 1 z roku 2019, aktuální Modern Warfare 2 a Call of Duty Vanguard, ale nejvíce je to jako Modern Warfare 2. V podstatě hrajete tu samou hru a budete hrát tu samou hru už druhým rokem. A jelikož jsem Modern Warfare 2 přestal hrát po nějakých 5 měsících, co hra byla venku, nemám ani potřebu hrát tohle DLC, které se tváří jako plnohodnotná hra. Modern Warfare 3 je hlavně DLCčko k Modern Warfare 2, ať už co se týče příběhu nebo i multiplayeru. Hra sama o sobě by špatná být nemusela, ale já si ji pravděpodobně kupovat nebudu. Kdyby hra měla svoje nové mapy, nebo neměla chyby, které jsem na začátku jmenoval, ale měla starý mapy, tak bych nad tím i popřemýšlel. Ale takhle, to jsou akorát vyhození peníze a radši si počkám na příští rok, kdy bude vycházet Call of Duty od Treyarchu, kteří na vývoj mají konečně 4 roky. A troufnu si říct, že to bude jedno z nejlepších Call of Duty za poslední roky. A nebudou muset vydávat nějakou uspěchanou hru, jako v případě Cold Waru. Uvidíme, jestli se v druhém víkendu něco zlepší, ale silně o tom pochybuju a veškerý ty věci, co jsem tu zmiňoval, tak budou přítomný i v příštím víkendu. Nebo spíš tady v tom víkendu. Každopádně by mě hrozně zajímal váš názor, jak se na hru těšíte nebo naopak netěšíte. Jestli máte v plánu si tuhletu v uvozovkách plnohodnotnou hru lomeno DLCčko kupovat, nebo ne. Toto bych byl rád, kdybyste mi napsali dolů do komentářů. Já moc krát poděkuji za sledování, jste naprosto boží. Děkuji moc všem za sledování, odběry, lajky, komenty a tak dále, však to sakra všichni znáte. Ještě jednou děkuji moc. Pokud vás tohoto video bavilo a chtěli byste vidět další, tak jak už jsem říkal, tlačítko odběr je tam přesně pro vás. A i ten like mi obrovsky pomůže k tomu, aby se to video dostalo dál mezi lidi. Tak jo, děkuji moc všem, mějte se krásně, užijte si zbytek dne a zatím čus.